Dobrý večer, moc vás tady všechny vítám, vlastně docela po dlouhé době. Je to první větší přednáška po pandemii, kterou se nám podařilo uspořádat. A jsem rád, že tady můžu přivítat vzácného hosta, profesora Tomáše Petráčka, historika, kněze, učitele. Tak tě tady moc vítám, Tomáši, jsem rád, že to tentokrát vyšlo, protože my už jsme jednou byli domluvení a to jsme museli zrušit kvůli covidu. A dnešní téma bude, jak jinak než dějiny, nazvali jsme to identita a dějiny, to, jak vlastně naše příběhy, ať už osobní, nebo příběhy národa, státu, nebo lidstva, jak určují to, kým jsme, a jak je potřeba o tyto příběhy pečovat. Tak děkuju moc ještě jednou, že jsi přijal pozvání a předám ti slovo. Dobrý večer, děkuji za pozvání a představení. Je pravda, že jsme to už několikrát museli oslovit, ale tu anotaci a samotný téma si vybrali organizátoři, tak já se pokusím během 40 minut nabídnout pár tezí, pár myšlenek k tomu tématu, který je poměrně nepřeberný a pak možná bude zajímavější, když třeba rozjedeme nějakou diskuzi. Vy jste si určitě všimli, že identita je teďka slovo, který je velmi oblíbený a populární. Dokonce už se ho naučili někteří čeští hierarchové používat a používají ho teďka poměrně často. A kdysi dávno se používalo, nebo původně se používalo spíš v oblasti psychologie a podobně a teď se konečně teda naplno začalo používat v sociálních vědách a v historii a dokonce se stává i svým způsobem takovým bojovým politickým sloganem, který se objevuje ve veřejném diskurzu, mluví se o identitárních válkách nebo se používá pojem identitární křesťanství a další různý pojmy a spojení, které se v tomto tématu objevují. Název té přednášky je tedy Identita a dějiny. A my se možná nejdřív na začátku zamyslíme nad tím, jak to je spojeno. Jestli to jako nutně musí být nějak spojeno, protože skutečně konstruování osobní identity nebo kolektivní identity pomocí dějin není něco, co by bylo vlastní lidstvu úplně, nebo dokonce nevím, nakolik vůbec to dneska de facto funguje pro konstruování osobní a kolektivní identity dneska. My máme nějakou vlastní identitu a pak máme nějakou identitu, která nás spojuje s těmi dalšími skupinami a celky, do kterých patříme. A mě často překvapí, protože přednáším v Praze i v Hradci Králové, když se třeba studentů ptám na některé pojmy, na některé jako události historické a na některé osobnosti, tak několikrát překvapí, že vlastně vůbec neznají, že to pro ně nehraje vůbec žádnou roli. Kdysi dávno jsem používal takový slogan, že pro současnou generaci už je Husák jako Wallenstein, že jsou to pro ně nějaké historické osobnosti, které pro ně nehrajou žádný význam. Je to čistě jako něco, co se odehrálo dávno v minulosti a už se to nějak nevztahuje ke mně a k mému současnému osudu. Na druhou stranu teďka zjišťuju, že celá řada studentů dneska už neví, ani kdo byl Wallenstein, ani kdo byl Husák, takže se to ještě jakoby posunulo a do značné míry my žijeme v době, která je taková ahistorická, která žije přítomností a která nějak neprožívá minimálně tu svoji kolektivní vazbu, která nás třeba spojuje jako národ, pomocí identifikace s nějakými důležitými postavami a událostmi národních dějin nebo státních dějin. Na druhou stranu zase vidíme, že se historie dá velmi snadno manipulovat, že se dá používat jako poměrně výhodný mobilizační slogan, který můžete hecovat jednu skupinu lidí proti druhému a třeba ze Spojených států vidíme ty dramatické obrazy, kde demonstranti strhávají obrazy, sochy jižanských politiků a jižanských generálů a snaží se vyčistit veřejný prostor od nějakých symbolů minulých nebo
ty kolonizátory a podobně a nějakým způsobem se s tím vyrovnávají. A zase na nás to působí až jako úzkostlivě, protože je v tom takový ten až jako nekritický anebo přehnaný zápal a schází tam určitá jako rozvaha. Nemusíme chodit konec konců ani tak daleko. Když se podíváme, když zůstaneme tady, možná úplně tady v teritoriu slavného města Prahy, tak velké emoce vzbudilo odstraňování sochy maršála Koněva na obou stranách a ještě větší emoce, si myslím, i když že pořád se bavíme o nějakých 3, maximálně 5% populace, kterou to doopravdy zajímá, vzbudila obnova Mariánského sloupu nebo postavení kopie Mariánského sloupu. Už jaký použijete názvosloví, tak to vypovídá, že do značné míry, jak se k tomu stavíte. Když se podíváte na sociální sítě, tak to vypadá jako nějaký zásadní spor, jako nějaký konflikt, který hýbe celou společností, ale kdyby se udělal nějaký průzkum, jako opravdu solidní sociologický, tak si myslím, že to opravdu zajímá jenom velmi malou skupinu obyvatel, která tím žije a většinu obyvatelstva to nějak míjí a vlastně nechápe úplně o co v těch sporech jde. To ale neznamená, že by to bylo bezvýznamné, anebo že v tom není nějaký velký potenciál práce s historickou pamětí a vůbec ta důležitost systematicky kultivovat historickou paměť, místa historické paměti a používat historii pro tvoření kolektivní identity nebo části kolektivní identity, která je založená na dějinách. My úplně přesně nevíme, jak to probíhalo v minulosti. Můžeme to nějak se snažit rekonstruovat, ale je asi nereálný si představovat, že obyčejní lidé někdy ve středověku nebo ještě v novověku nějak intenzivně pracovali s tou pamětí a snažili se nějak řešit, mnohem asi důležitější byl třeba kult svědců, kult národních svědců, poutě na ta důležitá místa. Myslím, že hodně se to změnilo v době, kdy se rozpadá způsob, jakým se tvoří identita v předmoderní společnosti, která je hodně založená, a teď zase máme k dispozici poměrně omezený soubory pramenů, jak to zjišťovat, zvlášť u těch vrstev, které nepatřily k těm vyšším vrstvám, k těm elitním vrstvám, které zanechaly nějaký takzvaný ego dokumenty, nějaký deníky nebo dopisy, takže se to jako obtížně zjišťuje, ale přece jenom jako něco je k dispozici, kdy se rozpadá taková ta samozřejmá identita tvořená na základě nějakých příbuzenských vazeb, jazyka, vztahu k místu, kde člověk bydlí, k zemi, kde žije, k panovníkovi, který tam vládne, k vrchnosti, k rodině té vrchnosti, která tam vládne. A samozřejmě náboženství tam hraje taky důležitou roli, ta víra, která tvoří důležitou složku identifikace, zvlášť potom, kdy rekatolizace přichází s tím konceptem návratu k těm blahým dobám císaře a krále Karla IV., kdy byla ta jednota náboženská a politická a bylo to právě založeno na té náboženské jednotě a na kultu národních svědců. Situace se hodně dramatizuje ve chvíli, kdy vzniká moderní nacionalismus a velkou část tvoření kolektivní identity a práci s historickou pamětí zaberou národní dějiny a koncept národa. Už ne chápaný zemsky, ale chápaný víc jako jazykově a etnicky. A tady už začíná to období, kdy třeba v českém prostředí vznikají ty konkurující narrativy, ty konkurující příběhy. Narrativ je teďka taky, že jo, takový oblíbený pojem. Teď jsem viděl takový krásný vtip před volbama, jak si tam povídají dvě stařenky. Jsi to viděl taky? A jedna říká, jestli prohrají ve volbách, tak dojde k úplné proměně paradigmatu.
A ta druhá na to říká, ale to je jen takový narrativ. Takže tyhle ty módní pojmy, vidíte, pronikají už i do kreslených vtipů. A dochází teda k vytváření různých konkurujících pojetí toho hlavního národního příběhu. Teď se tady bavíme v katolickém kostele, samozřejmě s takovou bouřlivou minulostí, ale třeba pro české katolíky bylo do značné míry osudové a předznamenání, že nenašli žádného schopného dějepisce a měli vynikající dějespisce, jako Václav Ladivoj Tomek a podobně, ale chyběl jim nějaký dějepisec, který by vytvořil podobně strhující příběh českého národa, jako to dokázal František Palacký a jeho následovníci potom, který by dokázal nastupujícím českým národním elitám poskytnout konceptuální základ pro jejich boj za větší autonomii a větší práva při správě země, aniž by to bylo tak jako jednoznačně pro habsburský a pro rakouský, protože tam už potom chyběl ten potenciál, jak použít historii jako způsob, jak zdůvodňovat svoje politické zájmy a svoje národní zájmy. To je období, kdy historici jsou vůdci národa, politických stran a kdy mají obrovský vliv. Tohle to už asi skončilo definitivně někdy za první republiky, ale ještě za první republiky, když třeba vznikla Československá církev, tak stačilo, aby Josef Pekař a Josef Šusta napsali takové sloupky, kde vyjádřili svoje pochybnosti o tom, jestli je to vlastně přínosný. Jenom z toho národního hlediska a státního hlediska vyjádřili určitou skepsi a v té společnosti to mělo obrovskou váhu a dosah, protože je to období, kde historie opravdu asi hraje největší roli vůbec při konstruování kolektivní identity a při kdy ten národ nahradí ty původní náboženství a najednou teďka národ je ta jednotka, který vy musíte věnovat svůj život, svůj čas, svůj energii, případně obětovat svůj život a která dává vašemu životu smysl a povyšuje ho na ten horizont té každodennosti nebo jednotlivosti. Ono to taky bylo umocněno tím, že konečně byly k dispozici nástroje, jak to vytvářet účinně. K tomu, abyste mohli pracovat s identitou, s kolektivní identitou založenou na historii, tak potřebujete mít školní systém. Potřebujete, aby ty lidi uměli číst a psát. Potřebujete mít literáty, kteří dokážou ten příběh přetavit na nějaký dílčí působivý příběhy. Musíte mít ten metanarativ, ten velký narativ a ten potom ještě se rozpracovává. Myslím, že mnohem vlivnější třeba než Palacký byl Herben a ty další, kteří potom na něj navazovali a rozpracovávali ten systém do těch detailů a do těch detailních příběhů a dokázali to pomocí různých symbolů, pomocí literatury, pomocí školství, i když samozřejmě až do roku 1918 ta oficiální linie byla jako pro habsburská a pro rakouská, ale stejně se tady de facto vytvářely dvě koncepce českých národních dějin, dvě národní identity, které byly do značné míry kontradiktorní. Je to až vlastně úsměvný, když si představíte, že ještě někdy v roce 1918 přes 90% obyvatel této země bylo v katolických matrikách a přesto velká část z nich nadšeně podporovala stavby soch mistra Jana Husa, Jana Amose Komenského a Jana Žižky na veřejných prostorech a chodili na ty národní shromáždění. Já třeba jsem z Hořic, že v Hořicích byla první socha Jana Žižky, která byla vůbec postavená v českých zemích už v 60. letech 19. století. A tenhle ten rozpor definitivně se prosadí se stane zjevným po roce 1918. Ještě intenzivnější potom je to rozdělení v národní otázce. Jinak se štěpí ta česká národní tradice a potom se štěpí
takový ten pohled na dějiny německý pohled na dějiny českých zemí a ten český pohled na dějiny českých zemí, ale o tom by tady určitě pohovořil lépe pan docent Šebek, jestli ho tady vidím, je tady? Já ho nevidím pod maskou, je tam, že jo, vidím ho, dobře jsem ho identifikoval pod maskou, neoblafl mě, takže se nebudu pouštět do žádných větších akcí v jeho přítomnosti a přenechám to na nějakou příští jeho přednášku, když si ho třeba pozvete. Problém je, nebo jeden jakoby z těch problémů je, že tohleto nějak se čím dál víc komplikuje po roce 1918 a po té zkušenosti a obrovským otřesu první světové války, který tady částečně zaniká v tom jásotu a nadšení po vzniku Československé republiky, kdy dochází k určitý nedůvěře v ty tradiční elity a v ten systém a k hledání různých alternativních systémů. To znamená, že vzniká mnohem víc těch identit, vznikají různý politické ideologie typu komunismu, který se tváří jako internacionalisticky a zase vycházejí z nějakého metapříběhu, který se snaží nějak uchopit dějin. V tomhle marxisti jsou vlastně jako nejúžasnější, protože oni přicházejí s tou tezí, že porozuměli těm dějinným zákonitostem a že to stačí jenom vědecky sledovat a dojít k těm jako žádoucím závěrům, že můžete pochopit ty dějiny a pak je můžete nějak usměrňovat a směřovat k ním. A je tam taková velká důvěra, že když vy prosadíte ten svůj narrativ, když ho prosadíte tu svoji koncepci, tak vyřešíte různý společenský problémy, prosadíte ty svoje zájmy a některé jsou teda ty koncepty jsou jako univerzalistický, jako ten komunistický, který se tváří, že teda vyřeší všechny ty problémy a některý řeší problémy jenom nějakých dílčích skupin v té společnosti. Třeba pro československý katolíky to bylo samozřejmě poměrně komplikovaný žít za první republiky, protože na jedné straně oni si pěstovali svoji identitu jako čeští a slovenští katolíci, kteří chtěli být loajální ke svýmu státu a ke své zemi, ale v těch učebnicích a v takové ty oficiální ideologii první republiky jednoznačně dominuje ten diskurs, řekněme, nekatolicko-pokrokářský, národovecký, který de facto postuluje naprostý rozpor mezi tím, vlastně není možný být dobrý katolík a dobrý Čech. Je v tom nějaký rozpor. Taky někdy okolo roku 1900 se vlastně objeví takový ten pojem vlastenecký kněz, jo, což něco do té doby bylo vnímané jako něco samozřejmého nebo skoro samozřejmého a najednou už se to vlastně musí zdůraznit, že je to sice kněz, ale vlastenecký a tím se ta jeho vina nějak zmenšuje a ta problematičnost jeho existence tím tou prací pro národ se odčiňuje. No a když se třeba zabýváme postavou Josefa Toufara, tak zjišťujeme, jak hodně byla ta společnost vlastně rozsekaná na ty různé skupiny, které měly k sobě často jako velmi nepřátelský vztah už ve 20., 30., 40. a 50. letech. A potom samozřejmě, víte, přichází teda další vlna takového toho vnucování toho komunistického příběhu nebo té komunistické interpretace dějin a identity teda založená na to, ale zase si můžete všimnout, jak oni se jako strašně snažili doplnit do toho svého příběhu nějaký historický prvky, že prostě akcentovat sociální aspekty a národní aspekty husitství a dělat vlastně z Husa předchůdce komunistického hnutí. To je, myslím, ten slavný výrok Zdeňka Nejedlého, že kdyby dneska žil Hus, tak by byl určitě politik a není těžké uhodnout, v které straně by asi byl. Samozřejmě v té komunistické, podle Zdeňka Nejedlého.
a podobným způsobem se vlastně snažili doplnit nějakou historickou dimenzi, nějakou jako interpretaci, ještě tak jako pokřivit nebo jako upravit si tu národovecko-antikatolickou koncepci českých dějin, aby odpovídala jejich představám. Aby jsme se ještě dostali k těm dalším otázkám, tak jenom vlastně stručně. Dneska žijeme v době, která se označuje jako postmoderní, a ta postmoderna je jedním z těch věcí, kterými se charakterizuje, je, že to je doba, která nevěří na tyhle velký příběhy, která odmítá všechny ty metanarativy, protože všechny selhaly. Víceméně nacionalismus, komunismus, všechno to vlastně skončilo hromadama mrtvých a nějakým jako velkým zklamáním, takže taková skepse a není až taková jako nedůvěra k jakýmukoliv velkému příběhu, k nějakému velkému historickému vyprávění, který by dokázalo pojmout všechno a zahrnout všechno tak, jako se o to usilovalo v minulosti. Což má svoje výhody, ale má to i svoje docela velké nevýhody a nevím, nakolik je možný na to vlastně rezignovat. Určitě je dobře, že není nějaký státní výklad nebo nějaký jako jeden jediný model státního výkladu dějin a konstruování národní identity a státní identity, což je samou sobě taky otázka, nakolik se má konstruovat státní nebo národní identita. Spíš máme mluvit o státu a o společnosti, než používat národ, že jo, v tom nacionálním významu, protože pak třeba ty statisíce Slováků a další Vietnamci, kteří tady s náma žijou, už by měli komplikovanější tu identifikaci s tím příběhem. Na druhou stranu, tím, že my nic takového nemáme a že žijeme v takové do značné míry ahistorické době, tak to působí jeden problém, který je hodně tematizovaný v poslední době pod tím heslem rozdělená společnost. Když chcete se na něčem domlouvat, když chcete vést nějaký diskuze, tak musíte mít stejný herní pole, musíte mít stejný pojmy, mít aspoň částečně nějaký překryv v těch společných příbězích. A dnešní společnost už je tak jako atomizovaná, tak jako roztříštěná do těch různých bublin, klanů a skupin, že já nevím, jestli se dá říct o nějakým příběhu, že ho znají doopravdy všichni. Jo. Tak my všichni, co jsme tady, kteří jsou starí jako já a starší, tak my všichni víme, že když nám v nemocnici řeknou, hele, k tomu radši nechoď, to je takový místní cvach, tak víme přesně, jako, co to znamená. Jo. Ale nic takového vlastně už ta současná generace nemá, protože každý kouká na nějaký jako jiný seriály, má prostě nějaký jiný knížky, že jo. Některý koukají, nevím, na Hru o trůny, jiný zase znají Harryho Pottera, ale chybí vlastně něco, co by bylo opravdu závazný pro celé to společenství. Dokonce už teďka se ani studenti k maturitě neučejí povinně dějiny české literatury a mají vybrané otázky jenom. Jo? My jsme ještě se museli prostě naučit aspoň jako kompletní ty dějiny, že jo? Od Cyrila Metodě přes Kosmu až prostě přes Jana Blahoslava, že jo, a z Doroslavíčky a tak dále. A to vytváří nějakou jako kostru, řekněme, vědomí nějaký národní minulosti, se kterou se dá pracovat. Že? Dneska si studenti vyberou, nevím, 6 otázek, který se jako naučí, ale nemají ten celek, jako nemají celý ten přesah. A potom to má zásadní vliv na kvalitu té debaty, jo? Protože už nám prostě chybí ty pojmy. Chybí nám takový ty, kde vy můžete pracovat s nějakýma aluzema, odkazama, náznakama, ale to nejde, protože vy nevíte, jestli ten druhý to pochopí. Vy nevíte, jestli on vůbec ví, co mu tím chcete říct. A tohleto je něco, co si myslím, že by se mělo napravit školstvím. Že? Tady by prostě měla být jednoznačná úloha školství, aby bylo garantované, že každý, kdo projde základním školou, což je v téhle zemi každý, by měl projít základní školou, ne, to ještě platí pořád, takže že tam uslyší,
že tam uslyší nějaký jednotný, stručný příběh nebo soubor nějakých příběhů. Že se prostě tam dozví příběh, já nevím, Cyrila a Metoděje, příběh knížete Václava, příběh mistra Jana z Husy, příběh Jana Amose Komenského, Palackého, Havlíčka, Masaryka a Havla třeba, takhle. A že prostě dostane tuhle tu základní, to je takový hrozně maskulině šovenistický, že jo, ještě bych tam měl přidat aspoň Boženu Němcovou, nevím, Anešku Českou, aby to neznělo tak hrozně genderově nevyváženě. Že prostě dostane nějaký ten soubor příběhů, který nějak definují tuhle zemi a její odkaz. A můžou se klidně vůči tomu vymezovat jako kriticky. Jo. Klidně si můžou myslet, že některé ty postavy z nich jako nejsou tak jako pozitivní. Jo. Ale důležité, aby to znali všichni. Vy když máte třeba, já nevím, nějaký ty Macharovy antináboženský, antiklerikální texty a básně a tak dále, tak on ale tam používá náboženský jazyk, protože to náboženský výrazivo zná a umí ho použít a pro všechny to je srozumitelný. Nemůžete vést ani polemiku, ani se hádat s někým, s kým nemáte jako společný jazyk, s kým nemáte nějaký společný prostor, kde si jako rozumíte, kde víte, co se děje. Takže tolik asi k nějakému, k té otázce národní tradice. Já jsem říkal, že budu mluvit 40 minut a koukám, že jsem už v půl osmí, ale dobře, já to pojmu teďka nějak jednoduše. Ještě navíc samozřejmě pro konstruování těch kolektivních tradic, jako jsou národní tradice, nemůže to být založeno na nějakým falšování nebo přemalovávání dějin. Je prostě každá inteligentní národní tradice, aspoň v naší tady západním civilizačním okruhu, si zakládá na tom, že se svými dějinami pracuje kriticky a snaží se pojmenovat, rekonstruovat tu minulost, co možná poctivě. A je to v jejím vlastním zájmu, já vím, jsou takový vtipy, že zabývat se historií se nikomu nevyplatí, že jo, kromě historiků a podobně. Teďka byl takový krásný vtip, že historii píší vítězové, ale ve skutečnosti historii píší historici a to jsou většinou samý lůzři, že jo. Ale každá inteligentní tradice pečuje o svoji paměť. A to z jednoho dobrýho důvodu. Podobně jako my musíme pracovat se svojí pamětí a nějak integrovat všechny věci, které se nám v životě staly, zvlášť ty, které se nám nepovedly, do celku našeho života a nějak se s nima poctivě vyrovnat. Pokud to neuděláme, tak víte, že nastávají různé nevrózy, různě to jako nám škodí psychicky, duchovně, fyzicky se to prostě promítá. Tak velmi podobně to funguje na úrovni národní tradice. Když se prostě něco vytěsňuje, když se něco popírá, když se ty dějiny překrucujou, tak to má zásadní dopad na život toho společenství. Národní teďka v tom smyslu státní. Že? Ten soubor lidí, který žije na tom území, tak ať chce nebo nechce, tak má nějakou minulost. A my samozřejmě se od té minulosti můžeme jako distancovat, ale je to trošku nepoctivý. Pokud žijeme v nějakém prostředí, těžíme z toho, co tady ti naši předci vybudovali, co jako dokázali, tak je fér se přihlásit k celku té minulosti a níst to břemeno spolu s nimi. Včetně toho, že se s tím teda budeme vyrovnávat kriticky a jsme schopni i říct, tohle se jim prostě jako nepovedlo, tohle nezvládli, ne proto, aby jsme se cítili lépe, nebo aby jsme se jim vysmívali, protože my sami bychom byli rádi, aby jednou, až budou hodnotit nás, aby se nám moc jako nesmáli, že jo, a já se bojím, že se nám, jako zvlášť po událostech posledních týdnů, se nám asi budou smát docela hodně, co si jako necháme tady líbit, zvlášť porovnání s našimi husickými a jinými předky, si myslím, že si řeknou, co se to s váma stalo, jako za těch pár set let, že si necháte úplně všechno líbit, což mimochodem je taky, jako my jak vnímáme dějiny úplně zkresleně, v tom středověku, novověku, ty lidi byli mnohem takový jako nedotklivější,
a ne, nenechali si jako nic líbit, a to včetně jako sedláků. Mnohem víc jim záleželo na takových pojmech, jako je čest, osobní jméno, a byli schopni se opravdu jako soudit do těch hrdel a statků a klidně riskovat jako smrt, než aby si nechali jako líbit, jako teďka nikoho k ničemu nevyzývám. Jsem zapomněl, že jsem teďka v Praze, že to je vlastně docela blízko, ale jenom taková jako ukázka, že dřív ty lidi byli v těchto těch věcech mnohem jako sebevědomější a byly pro ně důležitější ty hodnoty, o kterých my dneska mluvíme jako hodnoty, než třeba pro nás. Jo? My už jsme prostě výsledek 300 let trvající sociální disciplinace, kdy pomocí povinné školní docházky, povinné vojenské služby a dalších už z nás udělali takový ty hodně vyklidněný, poddaný a občánky, který si jako nechají všechno líbit a už ani ty auta jako ve Francii nezapalujeme a nějak jsme se zapomněli pořádně bouřit. A ještě pár slov k tomu, jak se teda používá ten pojem identita v tom církevním diskurzu, protože tam je samozřejmě strašně důležité. Teď jsme byli před volbama a tam se všechny ty různý darebáci oháněli tím, že budou hájit křesťanské hodnoty a že budou dbát na udržení křesťanské identity Evropy. Zvlášť to říkají takový ty třikrát rozvedený, co si dávají na Velký pátek vepřový koleno, tak to zní jako hodně vtipně, ale to je taková ta situace toho zmatení, ve kterým my žijeme. Zvlášť jako v případě křesťanství je to tak jako subtilní a jemná otázka, se kterou je potřeba zacházet velmi jako rozlišujícím způsobem. My jsme samozřejmě pozváni, abychom budovali svoji identitu jako křesťané a zvlášť jako věřící je to pro nás, nebo by měla být to pro nás vlastně ta nejdůležitější identifikační prvek. Něco, co nás definuje jako křesťany, jako člověka. A máme usilovat o to, abychom měli tu identitu co nejkomplexnější. Jsme k tomu neustále vybízeni církví, aby jsme se nábožensky vzdělávali, aby jsme se vzdělávali ve víře, aby jsme rozvíjeli svůj duchovní život. Ale zároveň máme v samé podstatě naší víry je pozvání a úkol k tomu, abychom z té naší identity, kterou my máme tendenci si vytvořit, samozřejmě co takovou jako nejpevnější, aby nás držela, aby nám v ní bylo dobře a aby nás chránila proti tomu vnějšku, tak neustále jsme vlastně pozýváni samou podstatou té abrahamovské a ježíšovské víry, aby jsme z toho vycházeli nějak ven, aby jsme byli otevřený nějaký změně. Což je napětí, který je vlastní křesťanství, který je strašně těžký uníst, ale bytostně k ní patří. Prostě bez toho to nedává smysl. Prohlubovat svoji identitu, ale zároveň být otevřený tomu něco změnit. Že? Být otevřený božímu mluvení k nám. Protože Bůh k nám mluví jako různými způsoby a zve nás na tu cestu. Jo? Teď se mluví o ty synodální cestě, ale to, což je vlastně, že syn hodost, že jako jít společně po nějaký cestě. Být jakoby na cestě a abychom byli na cestě, tak musíme přijímat ty výzvy, které nás směřují někam jinam, než jsme teď, aby to dávalo smysl. A to je velký pokušení, který máme a který jsme zdědili z židovské tradice, je přijímat tu identitu jako něco daného. Teď jsme to četli, v nedělních evangelích se teďka objevovalo, myslím, že to bylo minulou neděli, ve středu to byl ten rozhovor, kde se ti znalci zákona, farizové, že jo, hádají s Ježíšem, že oni přece všechny ty věci dělají a tím pádem to mají u Boha dobrý. Když se podíváme na stránky Nového zákona, tak vidíme, že Ježíš je bytostně antiidentitární myslitel, nebo jeho učení je bytostně antiidentitární. Pokaždé, když se tam objeví nějaká postava v Novém zákoně, která chce říct, hele, já jsem na tom s Bohem dobře, protože jsem z židovské rodiny, protože máme jako ten původ od Abraháma, tak je Ježíš okamžitě jako spraží a říká jim,
to jako si jenom myslíte, ale to nemá jako žádnou hodnotu. To, na čem skutečně záleží, je, jak člověk myslí a jak člověk jedná teď a tady. Jestli si myslíte, že vám nějak pomůže, že máte původ, tak to se naprosto pletete. A my jsme tohleto pokušení trošku zdědili a myslet si, že tím, že jsme katolíci nebo tím, že jsme křesťani, jsme už nějak jako zabezpečení a že nezáleží potom na obsahu našeho myšlení a našeho jednání především. Ale Ježíš je opravdu v tomhle jako jednoznačně antiidentitární a pokaždý tyhle ty snahy velmi, velmi razantně odmítá. A ještě horším pokušením je, když konstruujeme svoji identitu negativně, což je taky jako obrovský nebezpečí při práci s identitou a s pamětí. Jako křesťané přece máme tu úžasnou vymoženost a dar, že můžeme křesťanství chápat, jako vlastně jsme pozváni k tomu, abychom ho prožívali, tu radost a vděčnost, že jsme boží děti, že máme to porozumění příběhu dějin, že se můžeme podílet na prolamování božího království, že nás Bůh myslí, že je neustále s náma, že nám nabízí svoji pomoc jako neustále. Prostě máme spoustu jako důvodů konstruovat, myslet svoji identitu pozitivně a prožívat ji pozitivním způsobem. Ale zároveň je tady pokušení, aby jsme buď svoji národní nebo náboženskou identitu prožívali negativně. To, že jsem křesťan, mě definuje to, že nemám rád muslimy. Nejsem muslim a nemám rád muslimy nebo ateisty, nebo jsem katolík a nenávidím protestanty. A když se podíváte, tak tady je velký zlom 16. století, kdy se bohužel křesťané jednotlivých konfesí naučili do značné míry primárně identifikovat svoji náboženskou identitu na vymezování se vůči příslušníkům jiných konfesí. Ne, že by to předtím ta středověká církev neznala, že? Je tam taky vymezování se vůči mohamedánům a heretikům a já nevím čemu. Ale není to tak intenzivní, jako po 16. století. A jeden z důvodů je, že právě v 16. století zvítězil takovýto pojetí víry, že tam primárně jde o ten doktrinální obsah. Že tam primárně jde o ty katechismy, že? O ty poučky, které se člověk naučí naspaměť a kterým jako věří, a o tom je křesťanství. A když to máte takhle postavený, no tak potom je takhle jako ideologicky v podstatě, tak potom je velmi snadný sklouznout k tomu, že to je to, na čem záleží. Vlastně jediné, na čem záleží, je forma, pravověrnost vaší víry. A to, čemu se říká v křesťanské tradici, ta ortopraxe, jo, nebo ten duchovní život, to, jak se chováte, jak jednáte, jak se chováte vůči druhým, vlastně není důležitý, protože to, na čem doopravdy záleží, je vaše ideologická čistota, je ta rizost. A ta omlouvá vlastně všechno. A od toho už je opravdu potom jenom malý krůček definovat svoji identitu negativně. A zase, když se podíváte na nějaké debaty, naštěstí už to teďka neplatí, že jo, aspoň v nějakých normálních křesťanských kruzích, třeba mezi jednotlivými konfesemi, jo. Konec konců třeba tady v českých zemích by to fakt působilo trapně, že jo, kdyby jsme tady řešili nějaký konfesijní nevraživosti a nenávisti. Ale teď se tyhle ty věci přenesly dovnitř těch jednotlivých konfesí, jo, a řeší se to právě v takových těch vnitrocírkevních sporech, jakým způsobem se lidé vůči vymezují, jak konstruují svoji identitu jako křesťané nebo jako katolíci a jak se třeba často vymezují vůči příslušníkům své tradice katolické, ale jiného směřování nebo jiné perspektivy než oni. Což není zase nic nelegitimního. My stejně tak jako v jiných společenstvích i v církvi je nějaká pluralita, a to od počátku, když po druhé světové válce
chtěli postavit evangelický nebo církve reformních tradicí, chtěli postavit ekumenický hnutí na nějaký solidnější, pevnější základy, tak si řekli, že by k tomu vlastně mohli použít nový zákon. A pověřili Ernsta Käsemanna, vynikajícího pavlovského baratele, aby sestavil tým a oni přišli s tím, udělali knihu, nový zákon jako kánon a zjistili, že to nepůjde. Protože už na stránkách nového zákona máte různé skupiny, máte tam ty židokřesťany, pavlovce, janovce, který mezi sebou zápasejí o to, kdo pochopí líp evangelium, kdo pochopí líp jako Ježíšovo učení a kdo ho líp bude realizovat. A zápasejí spolu o charakter a o budoucnost církve. A v Matoušově evangeliu máme jasný pokyn, jak se tyhle ty zápasy mají vést v rámci křesťanského společenství. V pokračování horské řeči v 5. kapitole je tam ten záhadný úryvek, kdy Ježíš říká, nemyslete si, že jsem přišel zákon zrušit, přišel jsem ho naplnit, kdokoliv zruší nebo poruší jednu jedinou čárku, jedno jediné písmeno, ten bude, kdyby to bylo někdy v dobách vyhrocených debat trinitárních a christologických 4. 5. století, tak by tam bylo anatéma sit, že jo, buď vyloučen. Kdyby to bylo v 16. století, tak by tam bylo, to je antikrist a já nevím, že jo, co všecko by se tam objevilo, ale ve skutečnosti tam je, co tam je? Bude nejmenší v Božím království, že jo. On je naštvaný, autor Matoušova evangelia, který pravděpodobně sepisoval v Cezareji Přímořský, v sousedství té rabínské akademie v Jabne a chce přesvědčit ty židy, aby se po zkáze chrámu stali křesťany. Chce je přesvědčit, že křesťanství je tím novým Izraelem a ti pavlovci a janovci mu do toho házejí vidle, lidově řešeno, že mu to prostě kazejí. Ale on je natolik inteligentní, natolik jako křesťanský a evangelijní, že je kvůli tomu nevyhází z církve. Jenom jim dává jako najevo docela důrazně, že s nima nesouhlasí. A tohle to je velký pozvání, si myslím, pro současnou církev a myslím si, že ta základní osa určitých rozdělení v církvi, které dneska prožíváme a které jsou tak bolestný a třeba vůči papeži Františkovi mají až takový jako hodně militantní a agresivní, až vulgární jako charakter, spočívá právě na té ose toho, čemu se říká identitární křesťanství a té varianty křesťanství, která právě je otevřená tomu posunu. Lidi, kteří se vymezují vůči papeži Františkovi, chápou svoji víru nebo i příslušníci těch dalších tradic v rámci svých tradic, vlastně chápou svoji víru jako základní identitní pilíř, který je brání před tím světem, který dává jejich životu smysl a za který oni se můžou schovat a pod který můžou schovat třeba právě i ty různé odmítání a vymezování se vůči druhým. A jsou naštvaní na papeže Františka, protože ten nevybízí, pojďte pojmout tu víru jinak. Že? Je to jako náročnější, je to jako pracnější, ale je to autenticky biblický, je to prostě evangelijní. Pojďte ji pojmout jako něco, co je na cestě a zkuste přemýšlet o tom, jestli ty impulzy, které k vám přicházejí zvenčí a které jsou nepříjemné, protože od vás očekávají nějakou práci, třeba změnu nějakého názoru a nám se do toho spontánně nechce samozřejmě, tak jestli to třeba není boží mluvení. Že? Jako zkuste rozlišovat, jestli ty věci nejsou jako jinak, než si myslíte a než je vlastně pohodlný to sdílet. No a to je zároveň jako úžasný, že? Protože to umožňuje, to otvírá jako úplně nový horizonty a je to jako mnohem rovnocennější a rovnoprávnější vztah vůči těm druhým. My přiznejme si, že máme často jako v církvi pořád ještě pocit, že máme všechny odpovědi a jsme naštvaní, že se nikdo na ně neptá, že? Ale ve skutečnosti na spoustu věcí nemáme odpovědi a musíme je hledat, že? A ty odpovědi můžou přijít od těch,
který jsou venku. Papež František to zase vyjádřil poměrně krátce po svým zvolením, že jak měl takový ten obraz, Ježíš tluče na dveře a chce, aby mu otevřeli. Ale ne, že by tlouk jako zvenčí, aby ho pustili do měst, ale on je naštvaný, že jsme ho zavřeli v té církvi a chce ven prostě, chce ven do toho světa, mezi ty lidi, aby tam mohl působit. A tohle to je jedna z věcí, kterou, jako když přijmeme, že jsme jenom jedním z těch partnerů v té debatě, že jako nemáme na všecko hotové odpovědi a že Bůh k nám může mluvit i skrze ty druhý. Konec konců to není nic novýho, že? Když si jenom vemte, jak ve starověku a ve středověku uměli křesťanští myslitelé pracovat s antickým odkazem, že? S různýma pohanskýma motivama. To jako není nic novýho, jenom jsme na to trošku zapomněli v těch stoletích vzájemných konfesijních bojů a musíme se to zase jakoby naučit, ale není to něco, co by naší tradici nebylo vlastní. Takže ta identita je něco dynamického. To myslím, je možná takový nejlepší závěr, že to není něco statického. My tak jako podvědomně toužíme, jako takový archaický člověk v nás touží po nějakým spočinutí, po nějakým klidu, aby po nás nikdo nic nechtěl, nikdo od nás nic neočekával, abychom si mohli vytvořit takovou tu pevnou tvrz nebo srub, ve kterým jsme tak dobře zabezpečení, ale ta podstata biblické víry je jiná, že? Ta je jako dynamická, to je něco, co je na cestě a když to přijmeme, když to dokážeme obejmout a dokážeme s tím pracovat, což mimochodem křesťané dokázali, že tahle ta historicita, ta práce s dějností a formování své identity pomocí historických příběhů, o tom jsou třeba, evangelia jsou vlastně jako vyprávění, že Skutky apoštolů jsou dějiny rané církve. My jsme tuhle tu schopnost kdysi měli a byla to obrovská výhoda oproti jiným těm antickým kultům a náboženství, který křesťanství konkurovali, že měli tohleto vnímání té dějnosti a uměli pracovat i s identitou, která je konstruována a mění se v dějinách. Ale potom, bohužel, v 19. století, když nám dějiny jakoby přestali dávat za pravdu, tak jsme je začali vnímat jako něco, co nás ohrožuje. Čas už nebyl příležitost, ve který může člověk osvědčit svoje lidství, ale čas už byl nějaká temná budoucnost, která nám sebere i to, co nám zbylo po té francouzské revoluci a po té reformaci. A zásadně přeladit svoji identitu nebo změnit třeba vnímání času a vnímání dějin a vnímání budoucnosti jako něco pozitivního, bez takové té sebelítosti a ukřivděnosti, která je v řadě evropských křesťanských společenství vlastních, tak to je taky jeden jako ze základních úkolů, které máme. Protože nikdo nechce patřit k nějakým sebelítostivým, ufňukaným spolkům, který se jenom litují. No, některý jo, ale ty tam úplně asi nechcete, že jo. Zrovna ten typ lidí vás jako neposune někam dál, nebo vám nepomůže získat nějakou dějnou dynamiku, která bude potom strhávat další. A vytvořit ten příběh je strašně důležitý. Že? Proto je důležitá tak práce historiků, i když to třeba trvá nějakou dobu, než se to promítne do nějakých filmů, že? Literatury a tak dále. Ale strašně důležitý je nabídnout nějaký výklad, nějaký příběh dějin, který vám vysvětlí, proč jsme teď a tady, že? Který vám k tomu dá jako ten klíč, jak porozumět svý situaci, což vám zároveň dá příležitost z ní vyjít, jí překonat. Vyjít a aktivně utvářet budoucnost, která dokáže překonat tu historickou skutečnost, do které jsme tak jako zavřeni. Konec konců to se děje teďka před našima očima, že? Velmi živě. Dlouho jsme tady měli pocit, že jsme tady odsouzeni jako k nějakému skanzenu s různými lidmi, ze kterých jsme, doufám, tady většina si nebyli jako nadšeni a už jsme upadali do takového, jako, že z toho vlastně nikdy nevybředneme, že se z toho jako nikdy nevymaníme a že už to vlastně bude jenom horší, protože my často jako snadno nejsme schopní vidět přes ten horizont a najednou během pár týdnů
ty věci se úplně změnily a najednou jsme tak jako vydechli, že jo, a ten horizont najednou vypadá jako úplně jinak, ale zároveň, a to mě docela těší, v té veřejné debatě se jasně mluví o tom, že to je nějaká příležitost, že to je nějaký kairos, který se musí proměnit v něco jako dlouhodobého a v něco účinného, aby se to zase jako nevrátilo v nějaký jiný nebo ještě horší podobě. A i o tom je práce s dějinami, a i o tom je práce s identitou, a už jsem vyčerpal termín, že jo, už to je jasně. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a tady, jestli po té smršti těch neuspořádaných, chaotických myšlenek budete mít nějaké otázky, připomínky, námitky nebo protesty, tak se o tom tady můžeme pobavit teďka. Moc děkujeme za skvělé rozprostření toho tématu. Kdybyste se chtěli, teď by byla příležitost právě k dialogu, kdybyste se chtěli zeptat na něco nebo na něco reagovat, tak se prosím přihlašte. První otázka je vždycky nejhorší. Dobrý večer. Já bych jste narazil na ty věci, které se dějou v Americe v tuhle tu dobu. Aha. To znamená, že jsme svědky kácení nějakých soch, které představují určitý historické etapy. Do jaké míry třeba vy osobně to vnímáte jako projev historického vědomí a do jaké míry historického nevědomí? Protože já třeba sám si kladu otázku, do jaké míry ty lidi, kteří tam kolem třeba toho kácejícího se Krištofa Kolumba by byli schopni udělat test na téma Krištof Kolumbus. Takže do jaké míry třeba je to negativní vymezování se vůči určitým historickým etapám, spíš by mě šlo asi o váš osobní pohled na to. Mm-hmm. Děkuju. To je jako velmi, velmi komplexní otázka, na to bychom mohli věnovat klidně celý jako jeden večer. Každopádně, veřejný prostor je něco výsostně politického a je naprosto legitimní, když se jako vedou debaty a měly by se víc debaty ve společnosti, co v tom veřejném prostoru bude a jakým způsobem to tak bude. Ono se to trošku jako přeceňuje, protože já si myslím, že velká většina lidí už to ani nevnímá, když okolo těch památek chodí a někdy je to jako bizarní. Mě třeba, nevím, vzpomněl jsem si, jak byly ty vyostřené problémy okolo Mariánského sloupu. A teď tam mluvil jeden ten odpůrce z jednoho takového militantního protestantského spolku, historického, spíš v uvozovkách historického, a stál před mistrem Janem Husem a vyprávěl tam, že pro něj jako pro evangelíka bude naprosto nesnesitelný, když bude muset chodit přes staroměstský náměstí okolo Mariánského sloupu. A přitom stál před pomníkem mistra Jana Husa. Jsem říkal, jako jestli ten člověk vůbec jako přemýšlí, že třeba by katolík mohl mít problém, že musí chodit přes staroměstský náměstí okolo pomníku mistra Jana Husa, ne? Jako základní problém těch debat je naprostý nedostatek empatie. Jako schopnost se podívat na ty věci z perspektivy druhé strany. Myslím, že spoustu jako problémů v těch veřejných debatách by odpadlo, kdyby se ty účastníci zamysleli nad tím, jak to vidí ten druhý. A docela mě mrzí, že my křesťani taky často přiléváme spíš oleje do ohně těch debat a přispíváme k ty ideologii těch debat. Přitom křesťané by měli být jako šampioni empatie a soucitu, protože všechny jako naše obřady, všechny naše křížové cesty, které se modlíme, nás přece mají vést v nějaké zvýšené vnímavosti, citlivosti a se napojíme na Kristovo utrpení, tak bychom měli jako vnímat utrpení těch druhých, který prožívají. Takže základní podle mě je se podívat na, jednak je to politická věc, pak podívat se na to z té perspektivy té druhé strany, jak to vidí ona, a potom o tom víc nějaký strukturovaný diskurs, jo, klidně se o to jako hádat, ale bavit se o to. Já si myslím, že je strašně důležitý, aby se tyhle ty debaty vedly, aby dřív, než padne nějaký rozhodnutí,
instalovat, odstranit, aby se ty věci vydiskutovaly. Což je mimo jiné skvělá příležitost k tomu, aby se vedly zásadní debaty o národní minulosti. Tady bohužel se de facto, tady jede jenom taková výroční mentalita, že? Když přijde nějaký výročí, tak se jako nějaká otázka otevře, ale že by se úplně nějak jako systematicky pracovalo s tou národní pamětí nebo s tou pamětí společnosti, to úplně ne. Prostě rok 2015, tak nějak musíme oslavit Husa, 2016 Karel IV., že jo, najednou je všude Karel IV., jak je takový ten známý vtip, že člověk by se bál otevřít konzervu, aby na ně nevyskočil Karel IV. Přitom ve stejný rok byly docela zásadní výročí 100 let od úmrtí císaře Františka Josefa, který tady panoval taky docela dlouho a byl docela zásadní. Potom tady neštěk ani pes de facto. A ještě navíc Vladislava Jagellonského, který tady taky vládnul přes 40 let a taky vlastně na to nikdo vlastně na to nepamatoval. A místo teda takových těch soustředí na ty výročí se bavit jako o těchto věcech. A pokud bych měl třeba ještě, abych zde neřekl, že jsem, mám utek z té otázky, pokud jde o ty jižanský generály, nebo o ty generály, který bránili otrokářský jih, nebo o různý ty kolonizátory, že Cecil Rhodes a Columbus a tak dále, nevím, no, nemám jako na to silnej, jako dokážu si představit, že kdybych byl potomek nějakého otroka z nějakého jižanského státu, tak představa, že budu chodit na univerzitu okolo sochy jižanského generála, který jako bránil otrokářský systém, by mě to jako možná taky vadilo. Přišlo by mi to jako ujetý, jako jo. Nevím, jestli by to prostě vyřešili nějaký pamětní desky, nebo na druhou stranu se mi jako nelíbí jako takový ten hyperkritický pohled na minulost, protože je potřeba ty lidi chápat v kontextu té doby. To se týká třeba toho Kolumba, nebo když jsou nějací ty pomníky těch různých mořeplavců, že jo, který teda jako opravdu dokázali jako heroický skutky, že jo, a prohloubili to poznání, tak jim jako vyčítat, že to zároveň znamenalo, že tam pak třeba přišly nějaké nemoci nebo otrokářství, to je strašně jako ahistorický vnímání. Třeba pro ty jižanský generály tam si myslím, že není pro ně moc omluva, protože jako to mohli vědět v 60. letech 19. století, mohli vědět, že otrokářství je prostě svinstvo, že? A že to je jako špatný. Ale vyčítat, já nevím, nějakému mořeplavci 16. století, že jednal podle principů své doby, to mně přijde špatný. Nevím, jestli to všechno řeší cedulky, ale dalo by se to možná vyřešit tím, že se udělají nějaký další památníky, že třeba vedle vznikne nějaký nefigurální památník nebo něco, co bude připomínat, nevím, třeba oběti, že, toho koloniálního nebo objevitelského snažení. Myslím, že se s tím dá jako pracovat i inteligentně, ne nutně jenom v té dichotomii bourat nebo nebourat, že to vyžaduje jako větší práci, ale když se potom zvednou ty emoce jako v těch Spojených státech, tak tam už jako těžko, že jo, těžko najdete čas a prostor na nějakou strukturovanou debatu o práci s národní pamětí, no. Mně se líbilo, co jste teď říkal, že pohlížet na mořeplavce, že jednal špatně, když jednal podle narrativu, jak byste třeba řekl, té tehdejší doby. Ale to jsou dávné doby, ale když se podíváme na naši minulost komunistickou, tak taky většina národa jednala podle toho, co strana vláda chtěla, co se prostě nosilo a akceptovalo, nebo co se požadovalo. A na to koukáme jinak. Nechci provokovat, ale tak mi to napadlo.
A jaká je otázka teda? No to je tak, že ty nomenklaturní kádry a lidi vstupovali do strany. Já vím, no, ale když jsme se bavili o veřejném prostoru, že jo, tak Gottwaldy a Leniny a tak jsme jako sundali, jo, ty tady jako nezůstali, možná pár někde. Teďka byla velká kontroverze, jak se tam neustále snaží postavit ty pohraničníky, že jo, na ten pomník pohraničníkům, to je takový to bizarní sdružení bývalých pohraničníků. Jako jedna z věcí, na který jsme si teďka vyzkoušeli, je, že o paměť se vede neustálý zápas. Když přišli 90. leta, tak všichni po roce 89 měli dojem, že teď je přece všecko jasný. Jo. Komunistický režim byl zločinný, zavrženhodný a protiprávní a nikoho by nenapadlo, že se objeví po 20 letech snahy nějak rehabilitovat ten režim, zrelativizovat normalizaci, dokonce prezentovat teze, že komunistický režimy ve východní Evropě byly jenom legitimní varianta modernizace těch zemí a podobně. Nikoho by to nenapadlo a jedna z těch lekcí poslední doby je, že o vnímání dějin, o interpretaci dějin se vede neustálý zápas, který nikdy nekončí a rozhodně nemáte garantovaný, tak jako metafyzicky, eschatologicky, máte garantovaný, že pravda vítězí, ale teď a tady prostě vyhrávají ty, který do toho investují víc snahy, úsilí, pro peněz a prostředků a do značné míry se jim to daří. Vemte si po roce 2011 a zvlášť po roce 2013, tady jednoznačný dominantní vyprávění bylo, že za komunismu nebylo žádné zadlužení, všichni měli práci, měli jsme komplexní ekonomiku, kde se dalo vyrobit všechno. Pak v 90. letech přišel Havel a ti opilci z Dizentu, všechno se rozkradlo, zničilo, nic tady nezůstalo. A proto musí přijít ty synci z rudý bolševický šlechty, jako je Andrej Babiš, aby to dali znova do pořádku. Dokážete si představit, že by v Německu někdy v 65. Adenauer dával státní vyznamenání nějakému nacistickému ministrovi z 30. let? A tady se to stalo, že Zeman vyznamenal starého Tomana, ministra zemědělství, v 80. letech. To je, jo? A tyhle ty věci se prostě neustále dějou a jsou tyhle ty pokusy vlastně přepsat. Já jsem byl vyděsený, když jsem se jednou ptal studentů, aby vysvětlili rozdíl mezi legálním a legitimním, aby dali příklad nějakého nelegitimního režimu. A ty studenti už jsou tak jako zpracovaný těma parláčema a tím, jak je to Babiš a další neustále opakujou, že oni řekli 90. leta. Jak 90. leta? Jako proč 90. leta? Tak to by nejlepší leta, že jo, který kdy tahle země zažila, přes všechny nedostatky. Jako nejsvobodnější, kdy člověk mohl být nejvíc hrdý na svoji národní a státní příslušnost. A oni řekli, no, protože tady byl kožený a každý si dělal, co chtěl. To byla odpověď, doslova. Jako. Tyhle ty zápasy tady neustále probíhají a mimo jiný ten obrovský zájem třeba o postavu Josefa Toufara a jeho příběh do značné míry koresponduje, po mém soudu, právě s touhletou snahou zrelativizovat charakter komunistického režimu, protože na jeho životním příběhu je krásně vidět ten skutečný charakter toho režimu. A on nebyl ani politik jako Milada Horáková, on nebyl ani běc typu bratří Mašínů, to byl prostě obyčejný venkovský farář. A osud, který ho postih, mohl poschudnout kohokoliv v téhle zemi. Že ho ten režim prostě semele jako nějaký materiál, který jenom potřebuje pro nějaké svoje účely. A tohle, co vy jste říkal, ta odpovědnost lidí za nějaký svoje činy. To třeba, myslím, že mezi těma radikálama právě, který bourají ty jižanský generály, jsou často potomci, to jsou běloši, že jo, který cítí nějakou vinu, který to prostě, chtějí to jako očinit,
i když třeba jejich předci nebyli otrokáři, ale je to takový jako zideologizovaný a přehnaný, tak tady vlastně se s tím taky můžeme nějak vyrovnat. Na druhou stranu, když tady spíš, jestli bychom měli mluvit o nějaký vině, tak je to prostě selhání demokratických elit v letech 45 až 48. Ale to potom, když už ten režim byl nainstalovaný, tak to byl totalitní režim. Jo? Tam prostě to herní pole, který ty lidi měli, bylo hrozně malý. Ale nemyslím si, že by tam bylo, že by to procento kariéristů, který s tím společností jako spolupracovalo, bylo větší než těch, kteří se v něm snažili nějak přežít a nezadat si. Jo? Aspoň moje teda životní zkušenost je, že ty lidi jako věděli, jaký je charakter toho režimu. Doufali, že to jako skončí, poslouchali tu Svobodnou Evropu a Hlas Ameriky, ale museli vstoupit do ROH nebo museli prostě dělat nějaký ty skutky, pokud nechtěli zničit svoji osobní existenci nebo nějaký kariérní možnosti, že jo, svých dětí a podobně. Ale neidentifikovali se. A to přesto, že ten tlak toho režimu na to, aby přijali i to vyprávění, že jo, aby se jako nechali vymýt ten mozek a vzali ten režim se vším všudy, byl jako přece enormní. Jako, já nevím, tak nebo je nás tady hodně, kteří si pamatujou, že v televizi na těch dvou kanálech, které byly, každý týden byly nejméně tři válečné filmy, které nám připomínaly, že musíme být vděční Sovětskému svazu, protože když nás nebude chránit, tak přijdou ty revanšisti, že jo, z Německa, všechny nás zabijou a seberou nám naše majetky. Že jo. A ten tlak tady byl jako obrovský, nebo to strašení atomovou válkou, že jo, a podobně. Takže ten tlak jako byl velký. A osvobodit se bylo těžký. Pro mě třeba, já jsem se to osvobodil z tyhletý traumatu, z příchodu atomové války až ve druhém dílu Vetřelce, kde po zničení komanda těmi hruzostrašnými vetřelci seržantka Ripleyová řekne, vyletíme na orbit a naházíme sem atomovky. To je řešení, že jo? Od té doby občas říkám, že jsou nějaký neřešitelný problém. No tak co, no? Vyletíme na orbit a naházíme to. Ne, jako vy se smějete, ale já jsem třeba opravdu, jak nás tím jako furt bombardovali, já to jako na to nevypadám, ale já jsem byl docela citlivý dítě, takový jako vnímavý. A já jsem se třeba celý dětství doopravdy připravoval mentálně na to, že až mě bude nějaký gestapo budoucí jako vyslýchat a budou mě strhávat ty nehty a vrážet mě tam ty jehly a tak dále, že nesmím prozradit prostě svoje kamarády z odboje. Takový traumatický dětství mi komunisti prostě způsobili, že jo. A jsem to ještě dopadl docela dobře, že jo, s takovýma traumatama. Ale to je taky jako nějaká práce s historickou pamětí a s identitou, kde vy můžete pomocí ní, můžete vlastně manipulovat ty lidi do nějakých pocitů strachu, že jo, viny a podobně. Mě by zajímalo, nakolik... Jenom já si, to je na pití nebo na zalívání? Na pití. Mě by zajímalo, nakolik myslíte, že k té prázdnotě současné identity mohl přispět archetyp Josefa Švejka, jakožto jakýsi subverzivní postavy, která narušuje vlastně všechny identity. A když si člověk podívá do prostoru sociálních sítí, tak zjistí, že ať se jako stane cokoliv, i tak jako strašného, jako to, co se děje teď, tak ta obraná reakce naše je, okamžitě se vyrojí obrovské množství fóru, no. Který mně přijde, že přesně jako vycházejí z tohohle, ale oni nám vlastně zároveň, my pak jako nebereme nic vážně. Ale já nevím, jestli to za to může Švejk, že? Jestli spíš to není... Jasně, ten Švejk to nějak jako vyjadřuje a artikuluje, ale
Ono je jednodušší vymyslet vtip a nasdílet vtip někde na Facebooku nebo na Twitteru, než se odhodlat k politické akci. Je to mnohem jednodušší udělat dvě kliknutí nebo vymyslet nějaký vtipný komentář na obrázek, než se sebrat na Letnou a je tam prostě na 3 hodiny jako demonstrovat. No na tož pak nebo vstoupit do nějaký strany a něco jako dělat. Jo. Takže tohleto je ta problematická stránka. Že? Ale to říkal konec konců už Masaryk, ne? Že prostě problém tohle národa je jeho neochota k dlouhodobý, poctivý, jako drobný práci a angažma. České politické strany mají strašně málo členů. Jako, když mají Piráti 1000 členů, no tak těžko můžete řídit zemi se stranou, která má jako 1000 členů. A všechny české politické strany, výjima komunistů a lidovců, mají prostě strašně málo lidí, protože my se nechceme, že jo, angažovat, jako nás to nezajímá, nás to jako obtěžuje, máme jako zajímavější projekty a věci a tato neschopnost Čechů přetavit třeba tu nespokojenost nebo tu Letnou v politickou akci, i když tam se to vlastně nakonec podařilo, že jo, tam to vlastně nakonec uspělo, myslím si, že bez té mravenčí práce těch tisíců chvilkařů, kteří byli v ulicích, roznášeli letáky, jenom v Hradci, tam to prostě fungovalo tak, že když napsali do těch našich skupin, že potřebují roznosit 8000 letáků, tak ty lidi se zmobilizovali a celý víkend tam prostě roznášeli letáky. A bylo by úplně jedno, kdo to, jako i která z těch koalic to bude. Oni obětovali obrovské množství svého času a energie, aby to přetavili, že to úplně neplatí. Na druhou stranu, to je zase obrovská síla, že? Tahle ta jako sebeironie, tahle ta, to odmítání toho patosu a schopnost si jako dělat z těch věcí legrací, to je síla české kultury, ale chybí tam ten druhý pilíř a to je jako brát ty věci vážně a umět to přetavit jako v účinnou politickou akci. Až to bude vyvážený, tak to bude úplně perfektní, že? Ale teď máme nějakou příležitost, že? Teď se otevřelo nějaký okno a jestli to pokazí, že? Jestli to promarní, Ta kocovina potom bude ještě horší, ale teď je to prostě unikátní šance něco tady udělat. Je to kombinace, já si furt myslím, že to je vlastně zázrak, takový svatoludmilský a svatováclavský zázrak, ta konstelace, ke který došlo, a je to nějaký otevřený okno, kairos, a jestli ho promarníme, tak se už třeba nemusí nikdy opakovat, že v téhle podobě. Můžeme skončit jako takový bohatší Moldavsko nebo Podněsteří a začnou odsaď odcházet mladí lidi, že jo, a podobně a dopadne to tady s náma špatně, než teda vyjedou ty blanický rytíři nebo nějaký podobný zásah. Protože čas už se nachýlil, tak by byl prostor pro jeden poslední krátký dotaz případně. A nebo skončíme blanickými rytíři? Ne, to chce něco optimističtějšího na závěr. I když tohle je vlastně docela optimistické. Tak já bych se ještě vrátil k té národní identitě. Vy jste tady mluvil o tom, spíš jako, nebo vnímám to tak jako o národní. Já se zeptám, cimermanovsky není to trochu málo, protože ty osoby, které tady byly změněny, třeba Karel IV. Nebo další, mě napadá třeba Antonín Dvořák a podobně, to byly osoby, které překračovaly hranice tady té naší zemi a nejsme my málo sebevědomí, nechce to přece jenom trošku vykročit mimo tu naší zem a vrátit se k tomu, co jsme byli, že jsme byli Evropani a že jsme v té Evropě něco znamenali taky. To je výborná otázka na závěr, děkuju za ni, protože přesně tak, jo, to, co ty velké osobnosti vyznačuje, který se nějak vepsali do té národní paměti, je právě to jejich evropanství a to, že patří do toho evropského kontextu. A někdo se vlastně nad tím pohoršuje, taky se to bylo v té volební kampani, že se dneska lidi víc identifikují jako Evropani, než jako Češi.
Ale mně to nepřijde jako až tak problematický, když přece všichni Evropani mají nějaký národní původ. Že? To, že jsem Evropan, zároveň jako definuje nějaké moje češtví, stejně jako moje češtví je definovaný tím, že je to zároveň evropanství. A tohle to prolínání těch obou identit s tím, že to může jakoby variovat a stejně, jestli Evropa má obstát ve všech těch budoucích výzvách, které jsou, tak musí jednat víc, jako musíme jako rozvíjet tu evropskou identitu, včetně toho, že bychom to vlastně mohli jako Němci ještě víc postavit na nějakým respektu a úctě k demokratickému zřízení, tak jako to mají, že oni z logiky věci s tou jejich minulostí nemůžou moc zdůrazňovat ty jako národní motivy a podobně, tak to jednoznačně. Že? Co je trošku problém, že třeba na rozdíl od toho Německa, my nemáme z dobrých důvodů po roce 89 se tady nezřídila nějaká česká obdoba Bundeszentrale für politische Bildung, že? Takový ty organizace na politické vzdělávání, což je organizace, která jako pěstuje tu paměť, že jo, pracuje s těma dětma, pracuje s těma dospělýma, vydává důležitý publikace, udržuje ty místa paměti. A to nám tady chybí, protože po roce 89 všichni měli plný zuby té ideologie, že jo, těch školení, těch schůzí a nikdo to nechtěl. Ale něco takového bychom tady vlastně potřebovali. Ono to třeba některý organizátor suplují, že jo, Člověk v tísni, Paměť národa, že jo, ty se jakoby o to snažej, ale možná by bylo lepší to povýšit na nějakou vyšší rovinu. A ta evropská dimenze k tomu jako rozhodně patří. Že jo. Mě to až jako uráželo, když v těch volebních debatách se všichni nějak vymezovali vůči euro, že jo, vůči Green Dealu, vůči Evropské unii, že tady nebyla žádná jako politická síla, která by se jednoznačně a jako naplno přihlásila, že chtějí budovat Evropskou unii a chtějí třeba i zavíst euro, že jo, a nebýt už jenom takový ty černý pasažéři, který jenom tak jako vyčůraně těžejí ty výhody a dávají to minimum, ale že chceme jako sebevědomě a hrdě budovat tuhletu společnou prostor a vlast de facto, že tu společnou Evropu, která přes všechny jako limity, které můžou být a o kterých můžeme diskutovat, je pořád ještě nejlepší místo k životu na světě. A místo toho se tam furt jenom objevovala nějaká kritika. Tohle to patří taky k nějakým jako dozrání a k nějaký dospělosti, ke který může ta práce s tou národní pamětí docela zásadním způsobem přispět. Tak Tomáš, moc děkujeme za skvělou přednášku a za vhledy do toho, co nás utvářelo a kým jsme, tak věřím, že to prospěje i k tomu, kým se budeme stávat nadále. Tak díky moc. Tam vzadu je k dispozici případně ještě několik titulů od Tomáše Petráčka, je ochoten je případně podepsat, takže se můžete zakoupit. A rád bych vás pozval na příště. Ještě zůstaneme trochu u dějinného tématu. V listopadu bude to téma odsunuté děti, což je projekt právě zmíněné Paměti národa. Přijdou ho představit jeho tvůrci Jan Blažek a Marek Toman 9. listopadu. Takže jste srdečně zváni a 1. listopadu tady zahájíme výstavu Řád lesa, která se objeví tady v tom prostoru kostela. Budou to velké fotografie. Tak vám ještě jednou moc děkuju za to, že jste přišli, za pozornost a přeju vám krásný večer. Naschledanou.